Tak, ahoj, máme tady dneska 14. díl školy Husu Roberta Rozumberka. Dneska bychom si měli říci, jak se pracuje na pytli. Všichni, kdo to dělají záhodně, nebo i ty, co dělají doma, tak by měli vědět, že opravdu práce na pytli je pro to tělo velmi důležitá a hlavně je strašně posuzují nebo posouvá toho člověka dál po fyzické stránce, tak po psychické stránce a hlavně naučí se ten člověk, jak má pracovat. Práce na pytli je extrémně složitá věc. Za prvé, měl by každý boxer střídat pytle. Máme různý pytle, máme pytle, na kterých si můžeme zkoušet vyhádky, máme rovný pytle, máme třeba desky, které se používají na údery s bílýma terčema, máme třeba kostky, na kterých si můžeme zkoušet různý údery. Tak jako máme různý pytle, máme i samozřejmě různé techniky boxu. Můžeme samozřejmě cvičit s velkýma rukavicema, což mám třeba teďkom já, 18-uncový rukavice, jedny z nejtěžších, který vlastně se dají použít. Je to z toho důvodu, aby jsme posílili ramena a malinko zrychlili. Jsou takzvané rychlostní aparáty, nebo jsou silové aparáty, nebo kombinace těchto dvou aparátů, nebo máme různé jiné možnosti. Takže já bych třeba řekl, moje příprava před zápasem, tak většinou to je tak, že se snažím jet 6 až 8 kol s těžkýma rukavicema, 3-minutový kola, co největší kombinace, ale snažím se reálně už i uhýbat celým tělem, snažím se pracovat víc přední rukou, přibližně 70% pracuje přední ruka a pouze 30% zadní ruka, jezdím 3-minutová kola a snažím se držet takový tempo, jako je asi v zápase. To je jedna z možností. Potom po těch 6-8 kolech, kdy sundávám tyhle těžké rukavice, se snažím dát 4 až 5 kol s lehčíma rukavicema. Ideálně jsou 10-uncový, kterými používáme v zápasu. A tam se snažíme ještě tu velkou rychlost rozvinout. Tohle jsou takový ty základní aparáty, kde samozřejmě pokračuju i s úhybama. Snažím se kombinace 4-5 úderů. Druhá možnost jsou vyloženě sprinty na aparátech. Sprinty na aparátech se většinou dělají v lehkých rukavicích, v desítkách, dokonce se můžou použít jenom pytlovky nebo 8-uncový. Většinou délka jednoho kola trvá 30 sekund a pak se minutu odpočívá. Připadá to každému člověku, že je to jednoduchý, ono zase tak jednoduchý to není. Když tenhle z těch kol třeba poslední týden před zápasem se snažím odjet 15 až 25 v jednom tréninku. Po tomhle s tom kole skutečně to tělo je tak unavený, tak vyštavený, nemá kyslík, že nejde pokračovat dál, to tělo už si nemůže zvyknout na tu, nebo ten mozek už pracuje opravdu v tom nouzovém režimu a v tom zápase se vám to může hodit. Pak je dobrý, pokud máte někoho, kdo vám pomáhá, střídat tempa už v jednotlivých úderech. To znamená, vezmeme si nějaký univerzální rukavice, třeba 12, 14, nebo můžeme i velký, ale musíme si uvědomit tu věc, že budeme trošku pomalejší a snažíme se normálně boxovat. Někdo na vás tleskne, nebo i třeba vy sami si řeknete a v tu chvíli přisypete rychlou sérii. A zase boxujete normální tempu, tleskne a vysypem sérii. Samozřejmě záleží na tom, jak jsme fyzicky i psychicky připraveni, aby jsme fungovali. Dále měli bychom se snažit i při těch rychlostních aparátech vždycky koukat na práci nohou. Vždycky s úderem, aspoň lehce, by měla ta noha pracovat. To samé máme stejně, jako jsme si včera vysvětlovali techniky, musíme si uvědomit, že bychom měli u pytle zkracovat vzdálenost. To znamená, když boukám na tu vzdálenost a chci přijít blíž, tak si tam došlápnu. Pam, pam, pam. A zase pam, pam, pam. Kombinace záleží na tom, jak je to pro vás náročný, kolik to chcete udělat, kolik to nechcete udělat, ale podstatný je, aby v té kombinaci toho těla jsme dostali všechno. To znamená nejenom pohyby celým tělem, nejenom údery, nejenom tvrdost. Pak jsou takzvané silové aparáty.
Tady se doporučuje co největší rukavice, někdo dokonce ještě si před rukavice dává závaží. Já jsem s tím jednu chvíli boxoval. Tady u těch silovej je potřeba jezdit čistou techniku, nemusíme jezdit tak rychle, ale snažíme se do toho úderu dát ten daný okamžik co největší sílu. Jsou to jednotlivý údery, přesto znova to jezdíme přibližně 3 minuty a snažíme se vyvinout na ten daný okamžik co nejvíc ty kinetické energie, aby jsme toho soupeře dostali do kolem. Což má taky pokračování, pokud vám někdo pomáhá nebo jste dva a chcete si s tím pomoct, můžete to prokombinovat, že chvíli normálně boxujete v normálním tempu, pak je klesnutí a vy se mluvíte, že dáte třeba přední direkt nebo zadní direkt, ale vší silou. Na aparátě je ideální, pokud trénujete sami doma, každý den odcvičit 8 až 10 kol. Potom to tělo si na to zvykne, naučíte se s tím pracovat. Jinak zase záleží na tom, jak vy používáte aparát, jak je těžký, co vám to může přijít, co vám to nemůže přijít. Třeba na velký aparát je horší dávat hák, zase naopak na malý aparát je lepší dávat hák, že se tam víc zasekne. Spíš záleží na tom, co vám budou finanční podmínky, jak vás to baví. Takže já vám moc krát za to děkuju a zítra si probereme výživa boxérů. Takže mějte se hezky a ahoj.